perlovky na křivty jsem se dostala úplně čirou náhodou. Domy 46. Vyrazím do ulice. Lásky čas, je 1. máj. Kam to bude, pane? No já vím, že nejdete do divadla. Ke stáň nebo k sezení? Poslední dobou jdu třeba výjimečně, nebo když si přilepší dětem, nebo tak. To je moje babička, že jo, babi? Asi 28 mu bylo. Já říkám, proč jsi nevybral? Vždyť jsou tam mladý holky. A on říká, že si radši vybírá starší. Mám takovou chňapičku. Zkusím se tak půl hoďky procházet, uvidím, jestli budou nějaký nabídky ještě, nebo ne. Tím počítejte, že jakmile začnete kouřit, takže se tam by se byla. Ale tohle není předposlední cigareta. Ne, ne. Předposlední cigareta žaluje, že nevděk světem chodí. Poctivě tu šlapu dobrej 20 let a čím dál.